Dobrý den, přátelé, vítáme vás u našeho dalšího pořadu, který ještě není, ale za to je super. Dnes se podíváme, jak vypadá náš čelákovický bazén. Kamera, stop. Tak jsme tady, toto je náš čelákovický bazén. Já s násobem chodím na kroužek, můžu vám ho opravdu doporučit. A nyní se pojďme podívat ze všech stran. Tak, nyní se nacházíme před naším bazénem zepředu, ale ještě nevíme, jestli vám můžeme ukázat trochu vnitřek, tak se jdeme zeptat. Tak, s pohledem na čelákovický bazén se s vámi loučíme a zase někdy příště. Ahoj!